Tak, co pak to Zelenský zase provádí? Zelenský poprvé mluvil o možnostech posoupit území Rusku. Dámy a pánové, konkrétně o tom, jakým způsobem Zelenský mluvil o podstoupení území Rusku a o kapitulaci, si promluvíme na konci dnešního videa, protože předtím se musíme podívat na cestu, kterým, nebo kterou se Ukrajinci a Rusové vydali za poslední týden a prostě jednoduše projít si situaci na frontě. Když začneme na severu, tak se samozřejmě vydáváme do města Volchans, kde rusové dokázali stabilizovat situaci a dokonce dokázali dobít některé části města zpátky. Měli zde v továrně obklíčené výsadkáře, se kterými se dokázali spojit a dokázali Ukrajince vyhnat zpátky do vedlejších ulic a dokázali je zahnat zpátky za ten vodní kanál, který v Ovčanském prochází. Tudíž bitva o Ovčansk stále pokračuje a ztráty jsou stále solidní. Celkově ve Ovčansku nicméně bojuje docela málo vojáků, tudíž i malé ztráty mohou znamenat, že nějaké území padne do rukou Rusům, případně jiné území padne do rukou Ukrajincům. Ale momentální bitva o Vovčansk vypadá tak, že situace je stabilizovaná. Iniciativu opět přebírají Rusové a dokázali získat ztracená území zpátky. Aspoň částečně, ale většinu města stále drží Ukrajinci a Rusové jsou ze města prakticky vytlačeni, to ale neznamená, že by v něm nebyli, jak říkám, mají tady tenhle ten výčnělek a pobíhají po okraji toho města a normálně se bojuje v ulicích města, to je jasný. A samozřejmě rusové používají velké fabky, fab tisícovky, aby dál rozkládali město na součástky a není vůbec příjemné být v téhleté části bojiště, ale ono jako celkově není příjemné být na bojišti, že ano. Když se podíváme na další části fronty, tak nás to zanáší do Záričné. V Záričné se rusové snaží dostat k řece nebo k tomu vodnímu kanálu a k těm vodním dílům, které se nacházejí severně od Záričné a potřebují se k ním dostat, překročit je a následně pokračovat dál na hranici právě Záprožské, Záprožské, ne Záprožské, Luhanské oblasti. Ohledně Záričné tak tam se Ukrajincům daří držet takový nárazový pás a Rusové se nedokážou dostat přímo k městu a nedokážou se dostat přímo k těm mostům a k těm přehradám, kam by chtěli, které by mohli případně odpálit nebo využít k překročení celkově tého te, vodního díla a k přenesení většího množství techniky na druhý břeh, aby mohli následně útočit ve směru na Liman a do Robiševé. takže tohle je to místo, kde se Ukrajincům daří docela dobře bránit a kde Rusům se nedaří moc pokračovat a postupovat. Podobný příběh je to u Časivěru, kde stále probíhá mlínek. Mlínek na ruskou techniku a na ruské vojáky, ale samozřejmě Ukrajinci to tam mají těžký, jelikož rusové i zde používají velké okřidelkované bomby zhazované z bombardéru, a vždycky zaženou Ukrajince do děr, do krytů, do bunkrů a tak dále. A následně to bombardování z letadel a dělostřelectva využijí k tomu, aby zaútočili. A než Ukrajinci právě vylezou z těch krytů a z těch bunkrů a zaujmou pozice, tak už jsou rusové dostatečně blízko a můžou Ukrajincům škodit a můžou je, můžou třeba obsadit nějaký pozice, které kdyby se Ukrajinci nemuseli schovat před bombardováním, tak by pro ně nebylo tak snadné obsadit. Zkrátka jednoduše to bombardování, to bombardování vyloženě Ukrajince neníčí, myšleno, že je to nějak extrémně nezabíjí, protože kryty a bunkry fungují, ale to bombardování je velký problém v tom, že vy, vy musíte opustit často svoje pozice a když jste mimo ně, tak se nemůžete tak dobře bránit a nepřítel tu pauzu mezi bombardováním a začátkem svého útoku, než vy se vrátíte zpátky, zpátky na pozice, může využít k tomu, aby si získal výhodnější pozici proti vám. A to přesně se děje vlastně samozřejmě po celé délce frontě, ale v časě věru se to, teď, to teďka děje intenzivně. Nicméně Ukrajincům se to město stále daří bránit, přestože ty výhodnější obrané pozice už rusové dokázali zabrat. Když se přesuneme dál, tak tady to začíná být ale větší problém. Pivdené bylo pravdy, prakticky dobyto. Pevničné je dobíjeno z jihu a Toresk, je dobíjen z jihu a ze severu. Ona zástavba, veliká to zástavba, na kterou jsme se koukali, na kterou se upírá náš zrak už docela dlouho, je. Pod velkým tlakem rusové ji dokážou obkličovat, Ukrajinci se tam dostávají do různých kotlů a jsou přestřelováni dělostřelectvem a rusové na ně útočí z více stran. Je to peklo, je to nepříjemné místo, je to ošklivý místo, je to ošklivý město, je to planeta Rusů a pardon, to, to mě, mě vběhl do hlavy jedna taková hláška. Je, je to město plný rusů a je to zástavba, která se špatně brání, protože je poddolovaná a jsou tam tunely, kterými se rusové můžou dostávat právě Ukrajincům do Takže tady probíhá bitva jak na povrchu, tak pod zemí. Jo? To není hezký místo, a až o tom budou točit film, tak to bude klaustrofobický jako prase. Když se vydáme dál, tak se dostáváme na místo, který je asi ale největší, největší průser ukrajinské obrany a největší úspěch ruského útoku. Před týdnem jsme tady mluvili o tom, že želaně je nedostřel. Teď už není želaně na teď už je želaně prakticky obklíčeno a prakticky dobyto. Pak tady máme Hrodivku, která je výrazně nedostřel a Rusové jsou už jenom asi půl kilometru od centra Hrodivky. A Komišivka je město nebo vestička, Těžko říct, nějaký městečko, prostě, ono, ono, ta, prostě tahle ta oblast je obkličována. Co se týká Mirnohradu a Novoekonomičné, tak Rusové to tam mají už jenom co by dělostřeleckým granátem dostřelil a je to velmi blízko. Za chvilku, přestože se to třeba před měsícem nebo dvěma zdálo býti prakticky nemožné, tak za chvilku budeme nejspíš mluvit o tom, že probíhá bitva o Mirnahrad hrad a novoekonomičné, a budeme výdat další město a další paneláky rozbombardované a rozstřílené. Tady vidíte, že to město je větší kousek. Tohle je větší kousek, je tam hodně paneláků, je tam, je tam citadela, jsou tam vyvýšené pozice. Jako tohleto město, pokud Ukrajinci ztratí bez nějakých velkých ruských ztrát tak to bude poměrně hanba. Jo, tyhle ty města by teďka měly být pokud možno opravdu co nejvíc opevňovány a měla by se tam soustředit co největší množství vojenského personálu a techniky, aby se tady vytvořila neproniknutelná, zastavěná paneláková a betonová stěna, kde konečně zarazí ruský postup, který se nezastavil od té doby, co proš došlo k průlomu o u čeretin. Takže tohle není dobrý. Tohle to není dobrý, ale... Řekněme, že ten ruský postup už nebude dlouho trvat, pokud Ukrajinci dokázali z těch měst vybudovat pevnosti. Uvidíme. Těžko se to bude Rusům dobíjet, těžko, ale Ukrajinci se budou muset samozřejmě hodně snažit, aby ty města opevnili, protože město jako takový, samozřejmě, přestože třeba může být velký, rozlehlý a může poskytovat dobrou obranou pozici, tak když k tomu přistoupíte podobně, jako se to stalo tady u New Yorku a u Pivničné, tak, a Pivne, Pivne, tak se z toho může stát místo, kde dojde akorát k chaosu a kde... Rusové budou postupovat, přestože by podle zkušeností z jiných měst neměli postupovat a budou postupovat rychle. Tak, co se týká, co se týká, co se týká dalších věcí, které se staly, pardon, teďka jsem se trošku zasekl, co se týká dalších věcí, tak teďka si trošičku odpočineme od toho, co se Rusům daří a spíše se podíváme na to, co se daří Ukrajincům. Sevastopol, důležitý to přístav na Krymu, tam to schytala Ruská ponorka. Rusové přišli o ponorku, e, Rostov na donu a přišli o oni, když se nacházela v doku. Ukrajinci nám k tomu posti, pustili video, poskytli video, posti, pustili nám k tomu i záběry. E, my samozřejmě tyhle ty záběry nemůžeme pustit tady do streamu ani na videu, protože YouTube by s tím měl masivní problémy, jelikož záběry z války jsou zakázané nově. Nicméně, Rostov na Donu ponorka byl zasažen. Kromě toho, když už jsme u toho Rostovu, tak Ukrajinci dokázali zasáhnout i skutečný Rostov na Donu, Rostovskou oblast, kde v tuhle chvíli hoří mm, sklad munice nebo paliva, a dokázali zasáhnout letiště. Takže rozhodně úspěch pro Ukrajince a rozhodně něco, co může komplikovat především operace nad Azovským mořem ruským leteckým složkám. Dobrý je i to, Dobrý pro Ukrajince je i to, že se jim podařilo zničit poměrně vzácný protiletadlový kousek na Krymu, S-400, kdy každá zničená baterie S-400 vytváří další díry obrany ruských, ruských sil což povede k další schopnosti zasahovat další věci. Takže to, že přišli o S400, se může stát na první pohled jako maličkost, ale ta S400 mohla pokrývat nějakou velkou část, nějakou velkou část území a tím, že teďka jsou bez ní, tak budou mít řidší pokrytí toho území a na základě toho bude jednodušší tím územím proniknout. A co skrz tom může proniknout? No například F-16. F-16, o kterých Zelenský potvrdil, že už je Ukrajina dostala a řekl, že jich je málo. To je pravda, Ukrajina má málo F-16, myslím, že by jich měla mít v tuhle chvíli 6 konkrétně a že je tady problém s tím, že Ukrajina má po té hodně dlouhé době výcviku, tak má pouze 6 pilotů, kteří by uměli létat s F-16, což není mnoho a znamená to, že ve vzduchu může být najednou pouze dvojice F-16, Což jasně, f 16 jsou skvělý letadla, jsou určitě lepší než většina toho, co nad Ukrajinou lítá. E, nicméně, když jsou dvě, tak toho moc nezvládnou. Ale je vždycky lepší žádno, nějakou mít, než žádnou nemít. Můžete říkat, že... Protiletadlová obrana Ruské federace je vyloženě designovaná na to, aby střílela po F-16 už z dob studené války, jasně, ale zároveň F-16 jsou designovaný na to, aby se dokázali vyhnout protiletadlové obraně Ruské federace už z dob studené války. A viděli jsme například ve válce v zálivu, že protiletadlové systémy ruského střihu proti F-16 a západní technice nejsou zrovna nejúčinnější. Samozřejmě rusové vypsali odměnu na to, že kdo zastřelí f F-16 Dostane hromadu prachu, takže nějaká motivace, což ale může vést třeba i k nějakému přemotivování a k nějaké snaze například ten systém ošulit a říct: Hele, sestrelil jsem F16, dejte mi prachy, případně můžou střílet i po něčem, co není F16, i když oni samozřejmě mají nějaký ty geometrie a nějaký ty údaje, co je F16 a co není uložený a dávno je znají, takže to jenom nastaví a budou to hledat. Ale teori, jako určitě by mohlo dojít k tomu, že se tak moc zaměří na F16, že pro oči nebudou vidět a budou pátrat po F16 a nebudou tolik dávat pozor na věci, co nejsou F16. Tohle se děje, tohle se stává, že když se příliš zaměříte na nějaký cíl, tak pak vám může proniknout nějaký jiný cíl. A jinak co se týká F16, tak ona je velmi multifunkční. A je, velmi, a je mnohem multifunkčnější než letadla, který, který Ukrajinci měli. A tudíž, když ona vzlétává do vzduchu, tak nikdy není jasné, co se vlastně bude dít, protože zvládne dělat daleko víc věcí než třeba SUčka nebo MIGI. Je prostě multifunkční a zvládne dělat věci, kdy nevíte, co to letadlo prostě vykoná. Když zlítávalo SUčko, tak Rusům bylo jasný, že poletí Storm Shadow. Když zlítávali Megi, tak Rusům bylo jasný, že Megi budou dělat to, co Megi dělávají. Když zlítává F16, tak Rusové, kteří si toho všimnou, tak vlastně nemůžou nikdy říct, co se bude dít, takže se budou muset do pohotovosti uvést všechny složky. Takže je to zase něco, co to bojiště minimálně trošičku, trošičku pozmění. Zároveň je docela užitečné to, že F16 dokáže už za letu střely, zatímco ty sovětský stroje nebo ukrajinský a ruský stroje nedokázaly ty střely programovat a museli se programovat ještě na zemi během nabíjení, což je taktéž určitě pomoc a něco, co může změnit situaci na ukrajinském nebi, to, že tedy pilot může naprogramovat střelu během toho, co letí. Takže to je, to je další aspekt. Další novinka a další zpráva je ta, že Rusové zabránili útoku v Záporoží, potvrzuje to činnost partizánů. Ano, to je pravda. My jsme dlouho nevěděli, jak velká nebo jestli vůbec tady je činnost partizánů na ruském území. To, že tady byla vlastně zlikvidována nějaká partizánská skupina nebo nějak terorista, jak to říkají Rusové, což těžko říct, jestli je to terorista, spíš ne, jelikož Ukrajina je ruském napadená země, je to prostě jenom nepřítel, takže nějaký útočník, nějaký partizán, Tady chystal atentáty. A byl zadržen, byl dopaden. Což potvrzuje, že FSB má samozřejmě částečně přehled o partizánech, ale zároveň to potvrzuje, že na území, které rusové okupují, tak jsou partizáni. To byla věc, kterou jsme si mysleli, že tam jsou, ale vlastně jsme neměli potvrzené, že to tak je, jelikož když se Ukrajina někdy dozví o tom, že něco udělali partizáni, tak to nebude vykřikovat do světa, aby tím partizány prozradila a řekla, hej, všichni partizáni jsou tam, je to jasný, zaměřte se na to, rusové, že jo? Takže to, že partizáni něco udělali, nám neřeknou jak Ukrajinci a dlouhou dobu nám to neříkali ani rusové, protože ti se přece nebudou chlubit tím, že partizáni něco provedli. Ale tím, že nám řekli, že dokázali zhatit partizánskou činnost, nám efektivně potvrdili, že partizanská činnost probíhá. Na druhou stranu, Ukrajinci začali hlásit, že rozklili rozsáhlé sítě ruských agentů. To trošku zní jako, když vy břízoli, tak mi kachlečky. E, nicméně může se to stát, určitě se to mohlo stát takhle naraz. E, možná je mohli rozkrýt už dřív, ale tím, že Rusové přišli a ohlásili, že dopadli, e, dopadli Ukrajince, tak Ukrajinci na to kontrolovalo. Hele, vy jste dopadli Ukrajince, my jsme dopadli šest proruských teroristů, takže kdo je tady větší borec? Ha, ha přesně kachličky, hoši, kachličky. Takže... To mohlo být klidně ono, Eh, ohledně toho, že Ukrajinci zvládají dopadávat ruský agenty, není to první zpráva takového charakteru, který, kterou tady máme. A to, že ruští agenti působí na Ukrajině, to určitě není pro nikoho novinka. Ruští agenti konec konců působí v celé Evropě, sabotují naše snahy dělat cokoliv pro Ukrajinu, páchají atentáty nebo chystají atentáty na představitele zbrojního průmyslu a sabotují olympijské hry. Jo? Takže. Prostě jednoduše snaží se nám nastrat na hlavu a my se musíme snažit, aby jsme nasrali na hlavu jim. Jinak to prostě nevybojujeme, že jo. A na závěr tady máme takovou nemilou zprávu. Rusko učí ukrajinské děti bojovat proti vlasti. Do rukou jim tiskne Kalašníkovi. O tom asi netřeba více se rozpovídávat. Rusové z unesených a ukradených dětí dělají vojáky, který následně použijí proti svým lidem, proti lidem na Ukrajině. To není pěkné, ale válka není pěkná. Dámy a pánové, tohle je souhrn fronty, tohle je souhrn situace. A teďka se vrátíme k tomu, že Zelenský poprvé mluvil o možnosti postoupení území Rusku. Já jsem tohle video nazval tak především z toho důvodu, že se tento argument objevil v mnoha konverzacích a mnoha komentářích, který jsem četl. Byl to živý argument od začátku používal se vytržený z kontextu a z toho důvodu jsem úplně stejným způsobem vytrhnul tohleto tvrzení z kontextu, abych přilákal ty lidi, které něco takového přiláká. Takže tě tady vítám a jdu ti vysvětlit, co Zelenský řekl. Zelenský řekl, že, a cituji, o případném podstoupení území Ukrajiny Rusku nemůže rozhodnout nikdo jiný než ukrajinský lid. Tím neřekl, že podstoupí území Rusku tím řekl, že pokud by mělo být podstoupeno Rusku, tak o tom rozhodnou Ukrajinci a nikdo jiný. Žádný zahraniční prezident, žádný američan, Evropská unie, nikdo jiný. Ani prezident Zelenský sám. Musí o tom rozhodnout ukrajinský lid, řekl bych tedy něco jako referendum. Co se týká Ukrajinců jako takových, ti v tuhle chvíli jsou absolutně proti podstupování jakýchkoliv území, jsou pro vyjednávání. To je pravda. Ukrajinci chtějí s Rusy vyjednávat, ale v žádném případě nechtějí vyjednávat o tom, že se vzdají, nechtějí vyjednávat o tom, že postoupí území, nechtějí vyjednávat o tom, že se odzbrojí, nechtějí vyjednávat o tom, že Rusům dovolí pobyt na Krymu. Ne, chtějí prostě vyjednávat. To je to, co ukrajinský lid chce, a to je něco, proti čemu nikdo z proukrajinských podporovatelů není. Nikdo není proti vyjednávání. Všichni jsou proti vyjednávání za podmínek Ruska, což je zásadní rozdíl, protože podmínky Ruska jsou kapitulace, o které Zelenský řekl, že, ho, že ji ukrajinský lid nechce. A je pouze ten a jediný ukrajinský lid, který o ní rozhodne. Zároveň my, jakožto podporovatelé Ukrajiny, tak ji budeme podporovat a musíme podporovat tak, jak ona sama chce. My nerozhodujeme o tom, jestli Ukrajina se vzdá svého území nebo bude bojovat. My ji podporujeme v tom, co ona sama chce dělat. A tudíž, dokud se bude chtít bránit, tak ji budeme podporovat v tom, že se chce bránit. Až se nebudou chtít bránit, tak my jim nebudeme říkat, ne, Ukrajino, musíš se bránit, braň se, bojuj dál. My neženeme Ukrajince do války. My jim pomáháme tu válku bojovat, tu válku, kterou oni chtějí bojovat proti agresivním Rusům. To je to, co tady děláme. My pomáháme napadenému, který se chce bránit. Až se napadený nebude chtít bránit, nebudeme mu bránit, aby se nebránil. Takže asi tak. V tuhle chvíli všechno, dámy a pánové. Doufám, že se vám video líbilo a doufám, že jste se dozvěděli něco pěkného, nového. Podívejte se i na to video o ekonomických problémech světa. Je to důležité, týká se to i vás. Mnohem víc než válka na Ukrajině, i když se vás týká samozřejmě i válka na Ukrajině. Čau a podporujte tuhle tvorbu. Budu moc rád, když si koupíte merch nebo pošlete donate. Budete moc, moc, moc hodní. Případně Satoshi, Mám i možnost bitcoinu, takže chápeš, penízky. Krásný zbytek ne.